koupili nám medailové páry v latinskoamerických soutěžích v kategorii dospělí a začneme opět od třetího místa soutěže třídy D. Bronzové medaile si z této soutěže odveze taneční pár s číslem 27. Marek Čurda, Barbora Formánková z tanečního klubu taneční školy Starlet Brno. Ceny našim tanečním párům předává pan místostarosta města Kyjova, pan Antonín Kuchař, společně s panem Rudolfem Jelínkem za taneční kubory. Blahopřejeme bronzovým medailistům. Pro stříbrné medaile si přijde taneční pár s číslem 10. Martin Blažek, Aneška Vráková z tanečního klubu Marendy. Martin a Aneška na druhém místě, opět dekorování panem místostarostou Antonínem Kuchařem a šéfem pořádajícího tanečního klubu Rudolfem Jelínkem. Tancovali se šťastným číslem 13, které jim přineslo společně s jejich skvělými tanečními výkony zlaté medaile. Zatímco budeme tomuto páru předávat ceny, tak poprosím, aby se k nám přidali taneční páry s čísly 11, 16 a 21. To jsou medaily z třídy B, ale my už si teď fotografujeme stupně vítězů soutěže třídy D. Marek a Barbora na třetím místě, Martin a Aneška na místě druhém a Michal s Alicí na stupínku nejvyšší. Ještě jedno oficiální foto. Děkujeme, blahopřejeme vám a postoupíme k výsledku třídy C. V této soutěži se na třetím místě umístil taneční pár s číslem 26. Klaudius Čuřivo, Alexandra Karasinská z tanečního klubu Elan Přinec. Blahopřejeme. Opět předávání medaily z rukou pana místostarosty a už přichází pár stříbrný a to je ten, který má na svých zádech startovní číslo 22. Jakub Kostišek a Ester Dostálová z tanečního klubu Olymp Olomouc. Jakub a Ester na druhém místě a fanfára pro vítěze. Orion.